vždycky dobře zvládnuté. Agamirovovou objevila přímo první dáma Azerbajdžánu a doporučila jejím rodičům, ať se dá na soutěžní kariéru, no a dotáhla to tedy Zohra daleko, až třeba sem do Brna. Stejně jako další závodnice z oblasti Kavkazu Elina Valijevová, která reprezentuje Gruzii. Finalistka čtyř boje na letošním mistrovství světa v Itálii. Co mě vlastně tato sestava víc než ta předešla, bych chtěla jenom říct, že kromě těch prvků zvládnutých, jak zrovna vidíme rovnováhy a samozřejmě obraty, skoky, tak bych řekla, že ta výrazovost už byla úplně na jiné úrovni a ta sestava se stává gymnastickou. Zatímco předtím ještě neskušená Zohra předvedla náročnou sestavu, tato byla také náročná, ale ta gymnastika už tady víc vidět a myslím si, že byla sestava krásná.